Hlavně kluci jsou zadaní. Všichni? Ne, jenom tady ty kolik. Jasně, takže někdo někdo volný se najde, takže neházej telefon tu rožita, ono se to nějak vyvrbí. Tak možná se s nima ještě potkáme tady ve studiu Mixéru, protože pokud se dostanete do top trojky v rámci ankety Výtah, tak se tady ještě jednou uvidíme. Nevím, jestli se mnou, možná s někým z mých kolegů, každopádně už se moc těšíme. To byla kapela Dirty Way a Vodka. Kapela Dirty Way a Vodka zdraví všechny své fanoušky i nefanoušky. Rádi bychom vás pozvali k hlasování na TV Očko pořadu Výtah. Dostali jsme se mezi nejlepší 10 interpretů a věříme, že se dostaneme ještě dál. Bez vás to ale nedokážeme a proto vás veme na další kolo hlasování, který proběhne od 27. října do 1. listopadu. Hlasovat můžete i na internetu www.očko.idnes.cz/Výtah. Podpořit nás můžete taky přes SMSky. Sledujte naše webovky www.dirtyway.cz a v ten hlasování se dozvíte dva SMSky. Děkujeme za vaše hlasy. Hlasujte dál a pomožte nám zahrát si na předávání cen Očko v Lucerně. Mějte se krásně a nezapomeňte, že hrajeme hudbu pro všechny. Pa, pa, pa. Dožehlím a jsem tam. Tak jdem dále. Lidi se řídí heslem, jaký styl, taková hudba. Omele to člověk a jeho volba. Punk rock nebo ne. Já si tady teďka hraju na kameramana. Točíš to? S tím úplně levý, tak se to roztone, víc. Toč to! Dej větší trojnožku. Roztáhni nohy. Víc s tím 9 nahoru. Roztáhni si nohy, vole. Roztahuju nohy. A já ti tam dám kotoušte, jak se stavíš. A.k.a. vole, na ulici já jsem pozadí, vole. A.k.a. vole, nevím, jak to už natáčíš. Vík, ještě trošku. Vicky, běž kotkoj, Tomi. Tak se ještě plej, ne vole, tady se bylo vrhu krásně. A já si sednu. Ty vole, na buzerandu, vole. Musíme jak unetici, vole, ze starých časů. Zemí div světa, ve tvých očích, naša jsem já. Děkuji, slovo předávám tady docentu Pávkovi. Jo, uděláme to. Docentu, vole. Tak jo, to já chci mít nic. Ty budeš inženýr, vole. Pájeni. Jo, ty šajmy na vlasy, vole, smrdí. Tak můžeš ženy třeba mě ty vlasy. Tak je proti telečku. Čurka, nejde se vám. No to jsme naše cizince na další kolo hlasování, které proběhnou. Ej, pak si to nasaď, kámo. Vláda 5 v kroužku. Já budu král, vole. Král. Král. Tak tam říkáš, že něco dál. Už. Tak to já si půjdu, vole, pro štětku od hajzlu, vole, ne, tak si to hovorím. Ale jestli bude každý něco říkat, tak jako, ale proč je teda tohle ne? Nezastále, nedokážeš! Kurva, motherfucker! Vás pozvali. Snažte se mluvit nahlas, jo, asi tak, jak mluvím já. Jo, jako? Tady bych vás pozvali k hlasování na TV Očko v pořadu Víta. Právě, a Kamile, hlasovat můžete na internetu adrese. www.očko.cz/Víta. Ahoj, kapela Dirty Way a Vodka, jinak taky Mike Brab. Yeah. Jo. Check it out. I na internetu na www.očko.cz/Víta. Santos, Ivo Pos, Negros. Ukaž to! Tady to je! Ukaž to! Tady to je policecký, vole! Jdem? A tak když by to bylo takhle, tak by to bylo být jako rychlejší, kdyby to bylo, dobrý. Už to není vtipný, vole, už to nahráváme strašně dlouho. Troje. Tiše tam. Říká, ty chyně na to. Dělej, ty vole. Ahoj, kapelady. To je takovej smrt. Ahoj, kapela Dirty Way a Mike Bradley, všechny své fanu... To nemůžeš dělat tohle. To nemůžeš takhle kejchat, vole. To jo, tam oni ti prostu, vole. Tak jo. Je to jeho imidž, já to chápu, takže já budu taky mluvit svou imidž. Ahoj, kapela Dirty Way. Ale už jako dobře, ono rodiče se chtějí koukat na ulici. Ukažte všichni prdel, zahrávky. 3, 2, 1, chill. Čau. Kapela Dirty Way a Mike Brab zdraví všechny své fanoušky i nefanoušky. Rádi bychom vás pozvali k hlasování na TV Očko pořadu Výtah.
Dostali jsme se mezi nejlepší 10 interpretů a věříme, že nás tam dostanete do prdele, kurva. Do prdele nás dostanete, jenom do prdele, jí tam vydám. Že nás dostanete štrát. Vypadá to nedokáže, musí nás tam dokopat. Tak co ty vole? www.očko.hovna, stáhněte nás do prdele. Lomeno i dnes. Co jsem tam měl, vole? Zdraví všechny své fanoušky i nefanoušky. Rádi bychom vás pozvali k hlasování na TV Očko v pořadu Výtah. Dostali jsme se mezi nejlepší 10 interpretů a věříme, že se dostaneme do sebe. A říkáš to potichu. Znova jedem, 3, 2, 1, dokašlej, 3, 2, 1. Máš kule jak zvolí na tom. Máš bradavky, vole, jak mexický, vole, dolar a děláš. Kurva, já mám chuť na kolu, držte hubu. 3, 2, 1, teď. Ty tvoje cestu jsou jak pekáč, vole. To má na pizza, vole. Zbyla za dvacku, vole. Máš prsí, vrce. Dělejte, já si chtěl koupit na benzínu bagetu, vole. Na internetu www.očko.cz do píče, vole. Co tam je, vole? Lomenujte. A je to, tady je to. Ne, vole. Mějte se krásně a nezapomeňte, že hrajeme hudbu pro všechny. Pa, pa, pa. Dožehlím a jsem tam. Ahoj. Ty si podívat, jsi ta skurvená kamarádní vyplá, že? Postižený, vole. Ukaž kolo. Ukaž ze všech těch záběrů, vole. Jo, je vyplá. Ukaž tu kadel. Ukaž tu kadel. Ježík, vole. Děkuji vám za vaše hlasy. A hráme kod Kseny mě hodí, vole. Počkej, vole, já jsem musel dělat ty nevrhnout. Máš mi teď mnou, vole. Tak já vám někdo smadí pod kresí, vole. Pusťte zklamaně. Kdo bude Jolaos? Jo, Ksena, vole, ta házela se. Takže s tím druhým místem jsem byl hodně spokojený. Měl jsem z toho obrovskou radost. Když já jsem stál vlastně s Láďou v takovým zákulisí. A když jsme se dozvěděli, že jsme druhý, tak jsme úplně tam skákali a řvali radosti. S odstupem času, když se na to kouknu, tak jsem rád, občas si někoho potkám, že mi jako řekne, že jsme byli na Očku a takhle, že se na nás dívali a už jenom to potěší, že nás tam viděli v té televizi. Myslím si, že na začátku, když jsme tam takhle posílali, tak nikdo z nás nečekal, že bychom v té celoroční anketě mohli skončit druhý. Nejlepší na tom bylo to, že jsme si tam udělali nějaký dobrý jméno, že jsme se seznámili s jinýma hudebníkama. Seznámili jsme se s Kalvičem třeba, který to vyhrál, byl první, pak hrál se svojí kapelou na cenách Očko na předávání, kam jsme vlastně dostali vstupenky zadarmo, a jsme se tam samozřejmě měli podívat. Vyhráli jsme spousta cen, vyhráli jsme poukázky na nákup zhruba v hodnotě 30 tisíc. Z druhým místem jsem spokojený byl. Já jsem byl spokojený už s tím, že jsme byli v tom úplně největším finále mezi těma třema nejlepšíma. Už to si myslím, že je obrovský úspěch, když si vezme v úvahu to, že je to soutěž za celý rok, vlastně z celé republiky, takže úspěch to určitě je. První místo samozřejmě přeju tomu, kdo vyhrál. Jo, s druhým místem jsem spokojený, s odstupem času se na to dívám pořád takhle stejně, prostě spokojenost. Mělo to i další výhody, že třeba s klukama strašně máme problémy, že furt nemáme struny, nemáme kabely a takovéhle věci. Takže vlastně tímhle, že jsme vyhráli druhé místo, tak jsme dostali vlastně poukázku do jednoho hudebního obchodu v Praze, kde vlastně jsme si všechny tyhle věci mohli jakoby pořídit. Takže teďka vlastně toho máme strašné množství a máme na další dobu vystaráno a nemusíme kupovat žádný kabely, nemusíme nic řešit. Takže já si myslím, že to bylo úplně super umístění. Samozřejmě, když jsme se dostali mezi tu nejlepší trojku, tak protože já jsem ani nevěřil, jako, že se tam dostaneme, jo? Ono nám měli vlastně zavolat a už vlastně bylo za tím termínem, kdy se měli ozvat, jestli teda postoupíme nebo ne, takže my už jsme s tím nepočítali a nějak tak jsme byli smíření s tím, že jsme se do toho finále nedostali, jo? A najednou prostě telefonát, a že teda máme jako přijet do toho studia, že jsme ve finále, takže ohromná radost. A v té chvíli jsem nabyl asi nějaký takový ten pocit, že bychom to možná mohli i vyhrát, jo. No, takže asi jsem tomu začal já osobně až moc věřit a samozřejmě, že jsem byl zklamaný. Druhý místo prostě nikdy nebude první místo, jo. A strašně jsme si chtěli zahrát v té Lucerně, na tom udělení cen Očka.
Takže v tom momentě, nebo v ten den a pár dní potom ještě jsem z toho trošku zklamaný byl, ale když se na to podívám teďka s odstupem času, tak vlastně druhý místo jako v celostátní soutěže je úplně skvělý. A dokonce, co jsem se pak koukal, tak jsme se umístili i líp než v loňském roce nebo v roce předtím Koblížci. Takže teď už jako když se na teďka kouknu, tak je to určitě největší úspěch kapely. A sedněte si, aspoň. Snad si to aspoň připijeme. Jsme se neulejvali, víte? Do mě ještě chybí. Láďa a tenhle ten. Třeba levou. Gratuluju. Gratuluju. Nám není k čemu dobře. Gratuluji, že máte tak šikovný děti. Já si vám řeknu, kolik vás nastal druhý, třetí, první. To už budeme muset zabít hřebíky. No, a kde tam říct, no? Musíte si říct, tam. Já jsem zapomněl, že mám mikrofon. A taky tady ještě jsou zástupci kapely Dirty Way a rapper Vodka. Čau. Tak kluci, vy jste dostali nejvíce hlasů od našich diváků, ale je vám úplně jasný, že... Dáme to... Ko... Tam nebyl, tak to říkám. Přes trošku jsme dostali. Díky, to je celý. Jo, to je jenom poukaz. Máš dva lístky. Na kolik teda je ten poukaz? Na 15 000. Tak je celý tak. No? Na každýho 2,5. Tome, ale to neznamená, že jako budete furt soutěžit, aby si skupoval či nevím. Tak, já si myslím, že tohle je... Veškeré... Já jsem Vodka a.k.a. Mike Brab a.k.a. Mike B. Rap a.k.a. Justin Bieber. Justin Bieber. Zas matrý. Matrý. To ví, čo ví. A to musím obejít. Tady. Se na Vánoce, šestý nový rok. Jsem tady. Nej, kurva, pořítej si tady signál, nebo já nevím. Ne, křížem. Já vím, ať. Ok, ještě. Ty to už je několikrát. Už na posled. Tak jo. Tak ozvonilo. A kurde, to je silná. A kope. Ale chápeš, jako, jsou to jenom buzeranti, vole, zasraný, vole, nic nedokázali, vole. Ať jdou do Doremy, vole, ať ukážou, vole, že mají koule na to, vole. Ať nám natrhnou prdel, vole, a pak já řeknu, jo, stojíme za hovno. Až nějaký frajer, vole, který si otvírá hubu, vole, a zpívá si maximálně ve sprše, když si honí klacka, vole. Tak ať, vole, pak na mě stříkáš.